Ahoj všichni, já jsem Nikola Maria Gabriela a je mi 19 let a všichni mi říkají Niky, abych to zkrátila. Tak, já jsem před 12 dny nějak tak odmaturovala úspěšně, takže už jsem složila zkoušku dospělosti a myslím si, že je na čase dělat to, co mě baví, skutečně, a strašně ráda bych natáčela videa. Chtěla jsem to zkusit a dokopávala jsem se k tomu hodně dlouho, tak doufám, že mě hned neukamenujete. A já jsem se rozhodla první video natočit tak, že vám ukážu, co každodenně nosím ve své kabelce. Doufám, že se vám video bude líbit a natáčím ho asi po páté, jelikož jsem se nikdy nedokázala pořádně vymáčknout, jako určité slovíčka mi vždycky nějak ulítla. Tak doufám, že se vám to bude líbit. Beru kritiku, beru pozitivní názor i negativní. Ráda se budu zlepšovat, chci se zlepšovat a chci dělat to, co mě baví. A myslím si, že každý má nárok říkat svůj názor na určité věci, ukazovat, co má rád a každý má nárok se projevovat. A já si myslím, že to je ta správná fáze nebo správný způsob. Vždycky jsem vedla blog, nebudu ho tady jmenovat, protože od určitý fáze jsem se styděla, když jsem si to četla zpětně, jakože jsem byla malá a tak. A řekla jsem si, že to nebylo ono a myslím si, že videa by mohly být tu správnou cestou. Za takový týden mi přijde kamera, takže budu natáčet na kameru a bude to rozhodně lepší, jenom chci to prozatím zkusit a jdu k věci, nebudu to tady dál rozpitvávat. Mě už znáte, moji kabelku ještě neznáte, tak vám ji představím, je to krásná slečna, tak je to holka, která pochází z butiku, původně stála 1200, já jsem usmlouvala, to zní strašně, ne, já jsem čekala, kdy bude výprodej a dokázala jsem ještě po 600 polevit na cenu, jelikož je tady taková trošku vada, já nevím teď kde, teď to nenajdu, je to tady prostě na jednom z těch, na tom řemínku je prostě vada. A pak vám ji někdy ukážu, nebo proč vám mám ukazovat vadu. Prostě tam má vadu a já jsem usmluvala cenu, protože to byl ještě poslední kus k tomu. Tak, mám takový vzor, takový hnědošedivo-hnědej, černohnědošedivej. Tak, a má to dvě velké kapsy, jednou menší, druhou větší, takhle na zem, a tady jsou malé přihrádky. Teď vám ukážu, co v ní nosím a jdu na to. Tak. A teď jsem dala na stranu mobil, jsem ho vytahovala. Nebo, no, to je jedno. Tak, mám peněženku. Klasická, obyčejná peněženka. Já mám ráda červený. Tady zamilovala jsem si ji, protože je tady napsáno Nikol. Ale vlastně já vím, že to byl blbý důvod si kvůli tomu koupit celou peněženku. A mně se líbila a koupila jsem si ji. Je z Polska za 10 eur z tržnice, naprosto skvělá cena. Vím, že v Polsku nejsou eura, nebo jsou? Já vím, že ne, oni mají ty zlatý, ale oni, jelikož to je u slovenských hranic, kde mám rodinu, tak tam prodávají i v eurách. A tam to je prostě ten ráj pro nějaký ty, co nakupují ty blbosti. Tuto nebudu ukazovat, jo, to je jeden doklad. Tak, tady jsou pinetky do vlasů, ty máš všude vždycky. Klíč od auta, čelenka. Já jsem uchylná na čelenky, mám jich strašně a musíme vždycky ladit ke kabelce, protože když se vám náhodou něco stane s vlasama, tak děláte jenom takhle a máte účes. Vypadáte nějak světu. Tak, to je nepostradatelná věc. Nepostradatelná věc číslo 3 je můj diářek. Tenhle byl u časopisu na Jan a je krásný, mně se strašně líbí, udělal mi radost, že je červený letos. Nevím, jaký byl minulý rok, ale já ho mám poprvé. Já se potropím na takovýhle blbůst, aby mi to tady také krásně stávalo, takovýhle papírky, různé barvičky, to hned navážu na to, tady mám takovýhle barvičky, vždycky nosím s sebou různé dvě barvy, každou neděli večer střídám dvě barvy, minulý týden jsem měla růžovou a žlutou,
kdyby to někoho zajímalo, i když pochybuju. Dobře, jako takovýhle úkol. Na mobil mě se strašně líbil. Já nevím proč. Já jsem strašně na ty mašličky. Já vím, že ty děti chtěly fakt. Mám Blackberry. Miláček číslo 2, miláček číslo 1 je toto. Tak, je to touchpad, XRT klávesnici to má, je skvělý, nevím, co je to za typ, klidně to zjistím, kdyby vás někoho zajímalo, napište. Já jsem měla iPhone 4, nechtěla jsem ho, tak jsem ho dala tačkovi a mi za to dala Blackberryho, protože prostě je to lepší. Podle mě, já vím, teď mi někdo řekne, že ne, ale prostě já mám jiný názor. Náramek od kamarádky jsem dneska dostala, tady z toho hned štrčí tyhle dvě, nevím, já jsem ničitel náramku. Má to takhle krásný moustejk zlatýho a černý korálky to má. Musím si ho spravit a budu ho nosit. Tak, voňavka. Já používám každodenně Chanel Chance. Tak, ale nenosím ji s sebou, protože mi je to líto, jako protože všichni vždycky, pojď mi, já se převoním. Já nemám ráda, když někdo voní stejně. Takže já nosím s sebou ne kvůli jiným, ale já se ráda přestřeknu třeba na ruku, na vlasy a tak. Tak jsem si vždycky si koupím voňavku kolem 2-3 stovek a vždycky se nosím a stříkám prostě furt fakt. Když se kouknete, no to tam nebude vidět, už pocať a to je měsíc stará. No a tahle krásná je z Avonu, je to Pretty Fabulous. Napište mi někdo, jak se zdá Fabulous. Já mám angličtinu od 3. třídy a nevím vyslovit Fabulous, to je strašné. A šmelíková sekce. Tak, kapesníky, kosmetická taštička. To je poklad. Tam já vám ukážu, co v ní mám. Na začátek vám ukážu takovýho fréra, který k tomu ladí. Je to štětec. Je strašný, protože prostě s tím bych mohla v zimě škrabat okna od námrazy, protože prostě smrdí umělou hmotinou a umělou hmotou. Je z Gateu za 40 korun, chtěla jsem nějaký štěteček na cestování, použila jsem ho jednou a myslím si, že to fakt jako to není na každý den, to není prostě možné ani normálně použít, jo. To je tak strašný. Tak a mám od Essence, každý to určitě znáte, je to korektor, já to používám jako rozjasňovač, je to skvělý, za ty peníze bych neměnila ani za nic. Tady do toho takový krabečky si přisyvám pudru, já si míchám 2 odstíny, protože prostě nevyhovuje mi ani jeden. Moje stálice od Avonu lesk Narty, je to nejlepší lesk, který jsem kdy měla. Je to klasika, to tam prostě vždycky mají buď v jiný barvě nebo linky, tekutý, vždycky jedně od Salvete. To je poklad, to je, nechápu to prostě, to je ten štěteček, on fakt drží. Já vždycky koukám na linky, které si kupují různý vlogerky a nikdy nemenuju tuto, nebo prostě to nenašli, nebo já nevím proč, protože já jsem měla fixy, měla jsem všechny možný druhy, měla jsem ježiš, já nevím, jak se to řekne, prostě měla jsem fakt snad všechny možný, které jsou na trhu a drogerkách a objednávala jsem různě, ale tohle prostě je poklad, jo, je to, už to je i Smithy, je to Gabriela Salvete, je to Black, je to 01 a je to fakt výborný, jestli to někdo uvidíte, fakt to zkuste, ano, to je, uděláte s tím tlustou i tenkou konturu, je to prostě úžasný, fakt. To je všechno, co mám v kosmetické taštičce. Máme 9 minut, takže hejbnu. Já si myslím, že už tady nic není. Poslední věc, o kterou vás i poprosím, je, poraďte mi antibakteriální gel, který nesmrdí a nelepí jako tenhle. Je od Lilian a je to strašný. Prostě to je šílený, jo. Používám fakt antibakteriální gel denně a přestávám ho používat kvůli němu. Protože to je strašný, to se fakt radši zajdu někam, dám 10 korun za to, že použiju záchutem na umytí rukou. Protože to je strašný. Jestli máte nějaký, tak mi poraďte, prosím. Tak, já totiž většinou nakupuju antibakteriální gel v nákupních centrech, když nakupuju, tak si vzpomenu na nakup. Poslední věc.
teď odběhnu od toho, to je jedno, prostě mi poraďte. Tak, poslední věc. Jsou sluneční brýle. Tyhle jsou za 135 korun. Za 135 korun z CNAčka. Teď jste měli názornou ukázkou toho, jak já dokážu zničit rychle a úspěšně brýle. Já mám poměrně často měním třeba za 3 týdny brýle, protože je rozmáčku nebo na ně sednu, nebo prostě spadnou a zničí se a prostě zase, že teď to pak neřeším. Měla jsem krásný brýle a normálně mi bylo líto, že jsem je zničila a řekla jsem, že slíbila jsem si, že už nikdy si nekoupím dražší brýle, protože to prostě nemá smysl. A asi v něčem zrákám. Jak můj tatínek říká, na něco zemřít musíme. Tak jo, to je můj miláček. Další video bych chtěla udělat, já bydlím sama a bydlím v domečku menším. Je to 2+1. Chtěla bych vám ukázat room tour, jo. A myslím si, že vám takhle trošku přiblížím, jak žiju, něco víc o mě se dozvíte a pak bych se zaměřila především na různé recenze, na povídací videa. Já miluji povídací videa, tak vám je poskytnu, pokusím se, aby byly kvalitní, už v jiném provedení, pokusím se to dát do nějaké takové fáze, kdy to už bude lepší a hezčí a celkově tak nějak. Teďkon za 4 minuty 9, já jsem ospala po celém dni obchůzek po městě. Doufám, že se vám video aspoň trošku líbilo a pokud ano, dejte odběr tady někde dole. No a nebo napište komentář, beru všechno, co má hlavu a patu, ať je to negativní či pozitivní. Neberu komentáře ve stylu si kráva a teda, protože prostě si myslím, že každý má nárok na to říct svůj názor, ale já taky nenadávám, tak bych si přála, aby se pod mými videi nenadávalo. Děkuju moc a mějte se hezky.